Mají to vidět nějaký ksicht. My to musím tě vyfotit. I tu kočku tam zaber. Jak přede. My to totiž kočku. Čí je tohle? To je Vojtovo. Moje! Vojta je kočku den. Pá. No, hodná. Vojta to rápí zvěř. Dobrý. Čekej. Slíkač. Je to drápla, jo. Já. Vojta tam má tu cévku, ne? Máš tam drápanec? Alíka. No. Ty krasa. Kdy to volilo to video, Stando? Promiň. Já vím. Ještě 16 sekund. To už vydrží. Já už nemám kněžku. No, kdyby Standa. A já se na ní volám. Peťa. Jak si chybusík. Dělej, vypni se.